A kolega Václav Janata s námi zůstává a já ve vysílání vítám také naše dva další hosty. Jsou jimi Klára Šimáčková, Laurenčíková, zmocněnkyně vlády pro lidská práva a národní koordinátorka pro adaptaci a integraci uprchlíků z Ukrajiny. Přeji vám dobrý den. Hezký den, díky za pozvání. A je s námi také Tomáš Svoboda, investigativní novinář Seznam zpráv. I vás vítám, dobrý den. Dobrý den, také díky za pozvání. Když se při své novinářské práci bavíte s lidmi, máte pocit, že se nějakým způsobem mění nálada Čechů vůči Ukrajincům? Pane Svobodo. Ano, určitě si toho všímám, nicméně není to nic extra překvapivého. Odborníci tohle předpokládali. Česko zažívá nelehké roky. Zažili jsme covid, velké zdražování, pak samozřejmě tu uprchlickou vlnu. Lidi jsou frustrovaní a lidskou přirozeností je si hledat nějakého viníka. Ukrajinci jsou teď největší menšina v České republice a určitě se některým lidem nabízí jako takový hromosvod té frustrace vzteku. Samozřejmě my musíme říct, že tohle je velmi nebezpečné uvažování a tak, jak jste v vašem vysílání zmiňovali třeba ten nedávný případ z Plzeňska, kdy tam nejspíš někdo naprosto bezdůvodně zbyl dvě Ukrajinky, vypadá to na národnostně motivovaný čin, tak to je opravdu problematické. Na druhou stranu bychom neměli podléhat nějakým emocím a třeba průzkumy ukazují, že ta integrace Ukrajinců se v některých ohledech velmi daří a také se ukazují data, že stále většina Čechů podporuje přijímání Ukrajinců v Česku, takže toho bychom se měli držet. Nicméně tady ty některé incidenty jsou velmi závažné a neměli bychom před nimi zavírat oči. Paní Šimáčková, Laurenčíková, jak vy vnímáte tu změnu nálady ve společnosti? Tak opravdu evidujeme postupný nárůst předsudečného násilí a objekty toho předsudečného násilí a útoků jsou opravdu ve větší míře od začátku roku. Příslušníci ukrajinské menšiny, zejména tedy váleční uprchlíci, kteří v České republice jsou, a je to rozhodně většina žen s malými dětmi, kdo zde hledali útočiště před válkou. A já si myslím, že je potřeba právě třeba ten proběhlý útok v Plzni jednoznačně odsoudit. Jedná se o opravdu ohavný násilný útok, pravděpodobně vedený opravdu nenávistí vůči konkrétní menšině. Menšině, která zde oprávněně hledala bezpečí před násilím. A je teď naší společnou odpovědností snažit se opravdu udržet ten postoj solidarity, humanity, být společně všímavý vůči tomu, pokud někde dochází k nějakým hrubým útokům, ať už na verbální úrovni, samozřejmě na té úrovni fyzické. Je potřeba si uvědomit, že těm reálným fyzickým útokům často předchází nenávist šířená na sociálních sítích, nezodpovědné výroky některých politiků, kteří přispívají k radikalizaci české společnosti a k nárůstu násilí v české společnosti. A je opravdu důležité apelovat na zodpovědnost všech, kdo jsou veřejně činní, aby skutečně komunikovali tato veskrze citlivá témata opatrně, zodpovědně a žádným způsobem nepřispívali k nárůstu násilí a k rozdělování společnosti. Je to cesta do pekla, je to cesta, která skutečně nevede k ničemu jinému, než k těmto nespravedlivým, bezprecedentním útokům a k lidskému neštěstí. Pojďme se teď zastavit u další konkrétní skupiny obyvatel, a to u Romů. Já se vracím ke svému kolegovi Václavu Janatovi. Vašku, dá se říci, že se stávají aktéry různých sporů z nějakého důvodu? Já si myslím, že tohleto může být příčinou spíš takového často používaného sousloví, ale tím je sociální bublina. A netýká se to samozřejmě jen Romů. Jde zkrátka o to, a já můžu mluvit ze zkušenosti, když nám lidé například do Krimi zpráv volají nebo píšou různá témata o různém bezpráví nebo různých trestných činech, co se podle nich, nebo co se třeba v jejich městě právě děje. A ti lidé se často se dívají jen na sociální sítě, spoléhají se na ty informace ze sociálních sítí, od svých sousedů, od svých známých a už vlastně ty informace neověřují. A potom se často stává, že uvěří vlastně něčemu, co ve skutečnosti není pravda, a to pak může ty spory vlastně dál gradovat.
Já se teď vracím ke svým hostům po Skypeu. Pane Svobodo, podobná otázka i na vás. Zastavme se u té skupiny Romů. Stávají se podle vás právě součástí těch sporů z nějakých konkrétních důvodů? Když to stáhneme na vztahy Romů s Ukrajinci, tak určitě to má i samozřejmě reálný základ. Není to jenom v tom virtuálním prostředí. Část Romů a někdy oprávněně cítí konkurenci, jak v otázkách bydlení, trhu práce, sociálních dávek. A řekněme si na rovinu, že bohužel často dělají méně kvalifikované práce a o ty pozice se teď často ucházejí třeba i Ukrajinci. Takže to může být jedním z bodů těch svárů. Ale myslím si, že celý tady ten problém, který řešíme, je výsledkem nějakých dlouhodobých potíží. Když se bavím s Romy, oni mluví o vyloženě pojmu anticiganismu stále v některých sférách té společnosti. Narážejí na diskriminaci a za mě oprávněně se cítí frustrovaní, naštvaní, že se ten přístup většinové společnosti k ním až tolik nemění. A teď ty současné incidenty jsou jasný důsledek tady té dlouhodobé frustrace. Pojďme se na to podívat teď z druhé strany. Paní Šimáčková Laurenčíková, jak to tedy na druhé straně vnímají Ukrajinci? Obávají se možných častějších útoků a projevů nenávisti? Tak ta nervozita a to napětí narůstá i na straně ukrajinské menšiny. Opět je potřeba připomenout, že jsou zde z větší části v České republice z důvodu války přítomné ženy s malými dětmi. Pakliže kdokoliv z nás vlastně vnímal ty záběry z toho útoku, ke kterému došlo v Plasích na Plzeňsku, tak myslím, že je úplně přirozené, že cítíme nějaké rozrušení, obavy a to nejsme přímo vlastně zástupci té dané skupiny, která vlastně se v posledních měsících častěji stává terčem předsudečného násilí a dokonce právě i násilí fyzického. Já se snažím velmi intenzivně komunikovat s policií, jsem v kontaktu s policejním prezidentem, opravdu se velmi zajímám o to, jaké zprávy policie nebo jaké informace policie již třeba může i veřejně komunikovat. I ten případ z víkendu, kdy došlo tedy k zabití, k vraždě dalšího mladého člověka, pravděpodobně též příslušníka této menšiny, je prostě alarmující zprávou o tom, že je potřeba společně řešit nárůst napětí a násilí v české společnosti, ke kterému nedochází jen v posledních měsících. Ten nárůst je bohužel dlouhodobý a postupný, souvisí s tím, co máme za sebou, ať už dělení společnosti na tématu covidu, nebo i oprávněné obavy některých článků společnosti o to, jaký bude vývoj dnů příštích s ohledem nejenom na to, co se děje na Ukrajině, ale s ohledem na další témata, která hýbou společností. Takže je úkolem opravdu nás všech vysvětlovat trpělivě, proč lze některé informace komunikovat velmi rychle, na některé zprávy si musíme být schopni počkat. Je důležitou rolí nás všech i nějakým způsobem ošetřovat ty oběti a ty komunity, které se cítí teď být více vylekané, aby skutečně věděli, že stojíme na straně ochrany práv jakéhokoliv člověka společně, že nikdo zranitelný nemůže mít pocit, že zůstává sám. A je důležité opravdu i se snažit zvyšovat obecně důvěru české společnosti ve stát, ve veřejné instituce a snažit se o to, aby skutečně lidé, kteří zažívají jakékoliv starosti, tak aby věděli, že tady pro ně jsou nějaké funkční nástroje pomoci a podpory. A podtrhuji i slova pana kolegy, že právě třeba romská menšina v České republice dlouhodobě zažívala oprávněnou frustraci z toho, že naráží na celou řadu bariér, kterým je potřeba věnovat velkou pozornost a řešit je společně s větší podporou, s větší silou. Já na vás ještě navážu, vy už jste v úvodu řekla, že této situaci nepomáhají nešťastné výroky politiků. Pojďme ale zmínit naopak, co můžou udělat politici, co může udělat vláda, že česká společnost se musí nějak zachovat, aby se situace zlepšila, je jasné, ale co může udělat v tuto chvíli politik, vláda, kabinet Petra Fialy?
tak těch kroků je strašně moc, na kterých pracujeme. Je určitě důležité dál podporovat to, aby proces adaptace a integrace držitelů dočasné ochrany příchozích z Ukrajiny probíhal úspěšně. Já jsem moc ráda, že už z posledních dat až 80% Ukrajinek, Ukrajinců zvládá nějaké základy českého jazyka, že 110 tisíc lidí pracuje, dokázalo se tedy zapojit na trh práce. Je důležité jim v tomto dávat další větší podporu, aby skutečně se lidé mohli uplatňovat v lépe kvalifikovaných profesích, zvládali český jazyk a mohli se plně zapojit do společnosti. To je oblast, do které je potřeba věnovat další podporu. Stejně jako třeba do tématu zapojování dětí do neformálního vzdělávání, podpory mladých lidí nejenom z Ukrajiny, ale samozřejmě i českých mladých lidí ze sociálně znevýhodněného prostředí a podobně. Je také důležité vést dobrou systematickou komunikaci společně, to znamená klíčoví ministři zodpovědní za bezpečnost, prevenci kriminality, za sociální agendu, vést komunikaci vůči celé společnosti, která bude srozumitelná a která bude vysvětlovat kroky vlády a také to, co se dělá pro to, aby to napětí negradovalo. Pojďme zmínit ještě jednu věc. Pane Svobodo, bylo to teď velkým tématem, jestli zveřejňovat nebo nezveřejňovat národnost pachatelů. Názory vyšetřovatelů se liší, politiků také, tak na jakou stranu byste se přiklonil vy? Ano, já bych řekl, že zrovna v tomto případě to utajování národnosti není úplně ten hlavní motiv, protože policie se opravdu v tomto případě opírá o zákon. Nicméně si myslím, že jak komunikace policie i třeba dalších státních orgánů justice tady v tom citlivém případu by určitě mohla být otevřenější. Přijde mi, že policie, státní orgány nedokázaly dát úplně dobře najevo, že si právě uvědomují citlivost toho případu. A za mě tady ta velká spirála mlčení za mě eskaluje jenom to napětí právě třeba v romské komunitě. Možná by stačila i taková v zásadě banální věc, kdyby třeba některé politické autority, členové vlády nebo někdo třeba i z brněnských představitelů přišel možná na některé ty pietní akce a dal najevo, že ta komunita má zastání, určitě by to třeba to napětí trochu zmírnilo. A ještě jak jsme hovořili právě o informovanosti v tom případu, myslím si, že třeba policie má jednoznačné údaje o tom, že Ukrajinci nezvedli kriminalitu v Česku. Tady ta data mají být jednoznačně prezentovaná. Myslím si, že se to úplně dobře neděje. Chybí tady jasná, jednoduchá kampaň nebo nějaká komunikační strategie, která by byla tady pro tu komunitu srozumitelná. Říká Tomáš Svoboda, naším hostem byla také Klára Šimáčková, Laurenčíková a náš kolega z Krimi zpráv Václav Janata. A všem děkuji. Děkujeme za pozvání.